Lázeňské město Teplice během několika desítek let prošlo rozsáhlou proměnou. Jak ale sami uvidíte, některé části se změnily výrazně, ty další zase méně. O proměnách Teplice dodává pravidelné informace na facebookové stránky student Teplického gymnázia Dominik Ferry. Právě tento mladík stojí za projektem Teplice Šenau. Mnoho lidí si myslí, že zajímavé informace o městě jsou výsadou jenom Prahy, Brna, ale i Teplice v tomto směru mají co nabídnout, jen se na to trošku pozapomnělo. Takže proto se snažím lidi seznámit s tím, jak Teplice vypadaly, co tu bylo zajímavého dřív a v poslední době i co teď. Proměna lázeňského města Teplice je velká a i podle Dominika Ferryho se Teplice mění před očima. Je velká a já si myslím, že je k lepšímu. I přes všechna negativa, která jsou s tím spojena, tak je ta změna určitě k lepšímu. Student Teplického gymnázia očekává vývoj i do dalších let a Teplice se podle něj budou dále měnit. Tak já doufám, že z hlediska dopravní obslužnosti už zde bude vybudován obchvat Teplic kolem Trnován a snad bude dokončena i dálnice D8, jestli tam nebudou žádné další průtahy. A co se města týče, já věřím, že se město bude dále rozrůstat a časem pohltí ostatní obce, jako třeba Proboštov, Dubí. Jasným důkazem je aktuální pohled na náměstí Svobody, které ten, kdo delší dobu nebyl v Teplicích, nyní nepozná. A právě zde se prostředí mění každý den. Karel Šén, televize Teplice.